Každý člověk potká v životě spoustu lidí, kteří mu větší či menší mírou protnou cestu. Někteří se s ním zastaví, něco si předají a někdy, když ti dva zjistí, že mají společnou cestu, spolu bok po boku životem kráčí. Je veliké štěstí, pokud člověk potká někoho, který nejenže má společnou cestu, ale který s tím druhým sdílí i společný cíl. Dnešní dva snoubence takovéto štěstí potkalo. Rozhodli se vydat na cestu jeden vedle druhého a ať už je cíl jejich cesty jakýkoliv, bude ukrytý kdekoliv a cesta samotná může být místy krkolomná nebo strmá. Oba budou vědět, že se o sebe mohou opřít a když bude nejhůř, jeden druhého na chvíli i ponese. Přejeme vám všichni ze srdce, ať je váš vztah protkaný láskou a vzájemným pochopením. Thank you.